Tak jsme tady zpět. Proč jsi to nepojmenoval? Chceš vidět, jak se pojmenovávaj? Bartucho. Chceš si no, pojmenovat? Jak se pojmenovává? Musíš ho vzít a vytáhnout jako kdyby jeho okýnko vedle. Prostě na něj klikneš, držíš to tlačítko a vytáhneš. Ono se ti vytáhne okýnko s jeho názvem a s jeho zdravím. A do názvu klikneš a můžeš to přepsat. I když to nevypadá, že to můžeš přepsat, můžeš to přepsat. Můžu bych ukázat dobrý. Takhle, kliknout a přepsat. To jsou prostě hry, u kterých to jde, najednou to nejde. Jinak jsou tady nově fontány. A taky jsem přenastavil trochu ten mikrofon, trochu jsem si s tím musel pohrát. Doufám, že to teď bude něco líp slyšet, protože předtím jsem byl úplně na hovno slyšet v těch videích. Ano, fontána. Různý změny jsou ve hře, myslím, že jsem to zmiňoval, musel bych se teďkom rozbalit. Jsou fontány, jsou funkční studny všude, dá se z toho napít, pokud máte flašku, a to si asi budu muset koupit, protože jak se tak dívám, tak žádnou nemám. Nedá se z toho funkčně zeblít třeba z té vody, v té fontáně. Jo, ale tady mám. No, když ten pošukával, tak ano. Máte něco proti krásným animacím? Jo, super. Teďko to spíš vypadá, kdyby do toho mlátil hlavu. Fuzi, nemáš žízeň? Ach jo. Ještě umím druhou animaci. Chci někdo chleba? Tak jsem ho vlastně ručně. Já si dám chleba. Všichni nažrat? Jo. Jo, dá se použít, i když máte něco třeba prázdný džbán, a když to použijete na krávu, ne na býka, na krávu, prosím, tak dostanete džbán s mlíkem. A můžete z toho džbánu to třeba nalít do číše. Jo, ještě. Kdyby moment. Někdo chtěl být hodně nepraktický. Kočka. Ha, mám knížku. Coolman. Coolman's Neverwinter's Nights. Neverwinter's Nights nebude bohužel pokračovat kvůli technickým problémům. Působené je příhraní. Já jsem přemýšlel, že to začnu točit sám. Čí to byly technické problémy? Bartokovi? No zobo, protože... To jako byla nějaký tempový extra super modifikace, takže... Ano. Kdo chce chleba, fuzi, chtej, máš. To je zajímavý, že máš 100% kopii her a u tebe to byl neuměné, to je úžasné. Čím to asi no, bude? To bylo spíš tím, že tož nešlo opět. Ještě řekni, že jsme... to je Windowsama, ne to jo. No je to Windowsama, je to sedmička, má. No není. Fakt, chcete se se mnou hádat o tomhle? Už jsem se s váma jednou hádal. Já to mám, tu samou verzi. To 100% je to samý, mně to funguje. On to má. Vidí tam debugovací věci ve hře, vidí tam na sobě soubor PC Properties, což znamená nastavení proměnných pro danou osobu. Ale já jsem to neviděl, chápeš, to nemusí být jeho Windowsama, že jo? No tak co jiného máme rozdělený hardware? Jako... To může být i tím, jako to záleží, ale... to nezáleží jenom na tom. To záleží, jak on má celý ten počítač nastavený. To není jenom o tom, že ty máš jiný Windowsy. Celkově celý to nastavení toho počítače je u každého úplně jiný. A ta hra prostě může dělat kraviny, protože se něco načte blbě. Který je někde uložený, někde v té paměti, teď zrovna. Tak to dělá kraviny. Prostě Neverwinter's Nights, sedmičky, můžu ti to ať ti to ukáže, ať si to porovná, to prostě ničím jiným už být nemůže. My jsme to zkoušeli několikrát. Já se s vámi nechci o tom hádat. Segra? Máš jedno. Jsem přemýšlel, že to začnu točit sám. Pěkný kůň. Nechceš mi dát jako to starda? Proč ten launcher nejde? Hajzl. A ono to chce možná hele opravdu, jo, já už vím, proč to nejde. O start můj. Dej nám ho. Bartucha, máš něco v Lidlu? Něco pokouším. Bartucha, máš a něco v Lidlu? 24. Bartucha, máš něco v Lidlu? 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 Hele, tam se zase kopni do ní. Kopni do tý bedny. To je nějaký masínko ještě. To žerty, ne? To prkeny v hrady, ono tak nefunguje, kurva drat. Ty brdě. No to není moc, ty brdě. Ale nejsou uvařený, Toma, to maso není uvařený. To si sněs. Není, no, tak to si žer syrový a nebo. No nemůžu. Chceš jí, tady mám další syrový maso, jestli chceš něco z toho uvařit. Syrový maso. Okay, jak syrový maso, to jsem si přál. Helta. Počkej, jak se to vaří?
Coolman. Jinak kdybych zase, jinak kdybych byl zase, všichni mají young status, jo, pořád všichni mají young status. Mám toho Starda mám, nebo ne? Ne. Mám ještě ochočit tu lamu. Jo, to dostane Bartucha. To fajn. Ať má na čem jet, ať nás stíhá, protože by nás nestíhal, kdyby šel pěšky. Ne, tudy. Šešky. Jinak všechno se tady předělávalo na serveru, co jsem se snažil. Nový PCčka. No i tu. Ty, hajzle, pojď sem. Ano, Fuzi mi se přičinil. Počkej, já jsem nechtěl na toto, mě bolí v krku. Ale díky za uznání. Ty. Máte to, jsou fajn. Já se pokusit upít z Tomasa. Přejte mi štěstí. Tak mám zlatý štěce, dobrý. To mám je tak jako, prachy. To je trochu připečenější. Taky jsou ohřelejší mírně. O, povedlo se. Někde lamu. Tady někde dole. Tady jsem udělal takový malý plácek na cvičení, protože tady by prostě nic takového nebylo. Možná zvládne takový lampo jako já. Mám. No my máme Bartuchu. Co toho? Make now. Tady to píšu. Hele, to asi opravdu nebude fungovat, dokud nebudete mít tu verzi ještě tu GOG. Já s tím bloodem tě. Tady to přesně píšou. Copy the content of the clean 121 one unit whole blood installation to games lomeno blood lomeno. Work best with GOG. Purchased version. Do not overwrite anything, takže všechno co to tak se nemá přepisovat, ale mají se tam prostě ty soubory napravit. To je napsáno, že funguje nejlíp GOG verze toho, ale my stahujeme verzi, která není od GOGu, ale to, že funguje nejlíp, to neznamená, že tam ta fungovat nebude. No počkej, počkej, ale vy stahujete jenom launcher, který má hafu modifikací a všeho. To by, oni by ten launcher nemohli produkovat, stejně. Kdyby tam byla ještě u toho ta hra zdar. Ještě potřebuješ tu hru. Taková vystávka tady. Lepší jsou ty jména. Pipínka, Pipík a Pepíno. Ty vole. Pipílina a Pipík, to ne, tohle, to je na mě moc, dobrý. Kde je Bartucha, Bartucho, seš tu? Tak mi ho předej. Ne, počkej, já tady jenom, já to jenom peču maso, takže. Jo, dobře. Já se až nepřijdu. Jenom se tady ještě 50krát pokusím. Říkám se, Sekra, předej nám to, jinak bych doporučil, aby každý měl, budeme tady žít zase jednou v takovým pseudokomunismu. Že si mezi sebou budeme předávat věci na zadarmo, což znamená, Sekra ochočuje, tak nám dá zvířata, zadarmo. Já třeba budu asi zase dělat krejčího, takže kožený zbroje a tesaře, což znamená bedny do baráků a tak. Co chcete dělat, vy nevím. Já taky ne, já tak chci být kuchař. Ještě. Fuzi mi nevím, teda se co bude... Já se rejpat nose. Rejpat nose. A Bartucha teda bude vařit a bude rozdávat jídlo, no. Mně se povedlo rozjet toho blada... No, jo, povedlo. Nějaký mašo tady peču. No, a dej mi toho červenýho. Vypadá to. Povedlo upít troje žebra a troje kuře. Máš pík. Já se ho přejmenuji. Ještě koupím nějaké chleba, ať to máme čím zajet. A kdo chce pipinku? Kdo chce pipinku? Pipinku. K obědu? Zostane Fuzi. Na obědu. Fuzi mi potřebuje pipinku. Tak, koupil jsem 13 chlebů, to nám přinese štěstí. Co, ty jsi prostě. Já si nikomu dát nebudu. Tak už to předala, čekám vlastně. Děláte si ze mě v prdel. No, tak předej mě. Tak a na pití jsem koupil víno. A můžu vyrazit. Jinak, když už jsme tady teďkom všichni a ještě nahrávám, tak vám můžu říct, že jsme se dostali do pěkného svrabu. Protože tady to, kde to jsme... Ano, svrabu. Protože tady, kde jsme, tomu se říká ztracený svět. A on jaksi není na oficiální mapě Británie, takže vůbec tady nemůžeme ani odsud dojít do města. Takže se musíme vrátit úplně tou samou cestou. Jak idioti. No prdele. Je. Nechci říct, že... No to já se na to fakt můžu vysrat. Vlastně ty jsi mi ho nedala. To je za chvíle s překvapením, jo. Já furt na něj čekám. Aspoň, že mám aspoň jí mám zelenou. Co říkáš? Divný, kurva. Co říkáš, já tě pořádně neslyším, protože to mám zeslavený asi hodně. Asi ne. Jak nechce, o co jde? Pojď sem. Ty jedinej ten můj mě nechce, no tohle. Nevím. Co se děje, neumíš to zadat zase, nebo? Že nemůžu starším předávat. Jo.
To znělo divně. Dívej, pojď se podívat. Dívej, transfer na tebe a teď dívej. Že mám příliš mladýho, jako jo, já, hráče. Protože vy máte všichni young status a já jediný no, young status nemám. No já ti říkám, že jsi na mě moc starý. Tak ho běž dát do stáji, já si vezmu toho stínovýho do prdele. Stínovýho si vezmeš do prdele. Pojď. Ne, nechcete mi říct, že se mi teď pokurvila celá ultima jenom kvůli posranému Bladovi. No dobrý. No, potřebujete ještě tu GOG verzi, takže stahujte, pánové. OK. Ale ono to potom všechno funguje, když to teda někdo Bartucha tempe neposedete. No já, když mě říkáte jako co mám dělat, tak to neposedu dokonce. Get distorant. Uložit. Vlastně pojď sem. Ulož. Connecting to PS. Tady, hajdu. Fuzi, a ty máš originál, to blad? Pojď se doma. Ale chtěl bych ho mít. Já jdu dělat. Kolik to tak může stát teďka? Stojí, myslím, že 5, 6 dolarů, nebo euro, teď si nepamatuju, jaká je měna na tom, na Gogu. Ale štve mě, že tam není jakoby paysafe card, že tam je jenom PayPal a takový, a já jako nic takovýho nemám. Já jsem si jako krabičkovou věci. Ty pingoši. No, nebo to je krabičko. Ty vole, z toho radši slezu. Z čeho, co je? Co to poděj do videa, Bartucho? Jestli to někdo nepřemenujete, protože nevím, jak se to přemenovává. Tak prostě odmítám na tom sedět. Klikni na Ostarda a táhni a pak klikni dvakrát na prostě ten jméno klikneš na něj a vytáhneš to a tím jako kdyby vytáhneš. A dám tady kill, vole, hotovo. No ale tím umřeš, nebo umře ten Ostard. No a myslíš, že mě tak sere? No tak budeš pěšky nebo jak to chceš udělat? Jako budeš za náma pěšky? Když všichni pojedeme, no to bude asi hodně dlouho trvat ta epizoda, než tam dojedem. Je mi tu moji stínovou lamu. Nedám, já ji nemám, to mám za admina. A tu dostáváš jenom k provozování adminských záležitostí. Já tady tohle stínovýho Starda za tuhle postavu mám bez cheatování, rád bych podotknul. Jako odměnu. Dostane ten plášť. Ten můj plášť je taky odměna. Takže jste to říkali. Musíš jako kdyby kliknout a táhnout, jak když bys chtěl přetáhnout nějakou složku ve Windowsu a ono ti vyskočí takový většinou modrý okýnko. A tam máš jednak životy. Modrá obrazovka vyskočí. A já jsem to vyskočil a mačkám backspace a hovno se děje. Musíš kliknout do toho jména, pak stisnout backspace a něco napsat. Ono to vypadá jako, že to nejde, ale jde to. No ono to nejde, už to jde, ty jo. No, nic to říkám. Jako, každý se na tím diví vždycky, ono to nejde, najednou to jde. Tak a je to. Teď na tom teprve pojedu. Tak jo, Bartucho, máš nějaký jídlo, já jsem hodně oslabený, protože jsem nejedl. A ostatní asi budou tady. Chcem ti dal jídlo. Dal jsi mi dva chleby, to je málo, je potřeba aspoň 4. Abych se podělal. Ty jsi žebrák. No ostatní taky. Máš ještě dvě kuřata, to je... Upečený doufám. Doufám, že upečený, protože neupečený jsi nemůžu. Počkej, jak se to vytahuje ven z toho inventára? Ne, já jdu hodně udělat tu večeři, jo. Jenom ještě musíme utýct se za chvíli, Vlasto. Dnes mi taky večeři, Vlasto. No, tak dáš mi to, nebo já už bych rád toto, protože se Segra bude muset... Já už se na to snažím půl hodiny. Co nebo... děláš, vytáhneš to hotovo, šmitec, to je jednoduchý. No je to jednoduchý, když máme lagy, tak to moc jednoduchý není, víš? Konečně. Ty to je neuvařený. Fuzi, chceš taky něco? A ty to je neuvařený. Jak to že? Jo, klidně. Teď jsem to... Tohle... Ježiš, jo, je to no, uvařený, máš štěstí. Tak ještě by to chtělo další dvě, aby jsem jídlo. Kdo chce jídlo? Bartucha. Já. Tady si vemte třeba tohle. Mrtulka. Tak, nevím, jak si to taky bude fungovat. Co tu je? Co tu mrtvou krysu asi mám. Jo. Taky vykuchejte, já
Třeba tady vedle je maso, někdo položil na zem, nevím, jestli je vařený nebo ne, mě to nepíše, je to napsaný úplně stejně skvěle. Ty vidíš maso? Ano, přede mnou. Počkej, ono je to za, ono je to za to lamou, já myslel, že to je, hovno. Jo. Tak, já přeruším nahrávku, je to 15 minut.